Randa, krásný. Pojď, jedem, jedem. Tady jak je ta kutička tam. A na jednu stranu nás musíte natáhnout dále. Jo, hej, už běžte tam, ke kazatelně, Romane. Ale mezi si, pojďme mezi si. Pojďme tam, hej. Mezi tyčky, pohni! Ještě zhod. Dobrý. Pojďte s Slovankou. Zabereme, pojďme. Tam ti kde ty kuče? No, mezi něho. Tady nepíšme. Tam už nepíšme, Petře už nepíše. A pojďme, pojďme, zkusme vytáhnout, pojďme, Roman. Mati, nedělej unáhlené pohyby, pojďte nám pomoci, nejde. Jeden noží tady. Hoši, tady je potřeba chytit tu loď tady ve čiči. Počkej, jak je to?